Strana 3, prázdný čtverec, cvičení 5. Přečteme zadání, napiš čísla 1, 2, 3. Takovéhle cvičení jsme ještě nedělali. Matýsku, ukaž nám, jak to budeš dělat. Napiš čísla 1, 2, 3, ale které číslo tam mám napsat? Matýsek si vykouzlil tušku a počítal. Aha, on říká řadu jedna, dva, tři a jednička tady je, trojka tady je a mezi nám chybí číslo dvě. Aha, ono to vždycky má dávat řadu. Tak jdem na to. Tak jedna, Matýsek přemýšlí a za jedničkou je dvojka, tři ano a před trojkou je dvojka, takže sem opravdu patří číslo Dvě, jedna, dva, tři. Dává to řadu. Tak, jdeme na další. Něco, dva, tři. Co pak je před dvojkou? Matýsek přemýšlí, no samozřejmě. Jedna, jedna, dva, tři. Výborně. Něco, dva, jedna. Jednička tady by jít nemůže. Jedna, dva, jedna. To by nebyla řada. Že by sem patřila. Patřilo číslo 3, 3, 2, 1. A to by znamenalo, že tahle ta řada není od nejmenšího k největšímu, ale od největšího k nejmenšímu. Takže my můžeme říkat řadu čísel od nejmenšího 1, 2, 3 k největšímu, ale také můžeme říkat řadu od největšího k nejmenšímu. 3, 2, 1. Takže pozor, až budeme příště dělat toto cvičení podobné, tak si vždycky musíme dát pozor, jestli ta řada jde od jedničky nahoru, anebo od toho nejvyššího čísla dolů. Tak, fajn.